den, vítám vás u nového videa. Dneska budeme hrát opět Business Tour po fakt dlouhé době a jdeme přímo na to. Takže už jsme ve hře, první tam začíná modrá. To bylo nějaký divný. Teďka hážu já jako druhý. Mám Madrid. No, Hongkong. Je zvláštní. Už nekoupám maximum. Londýn je dost solidní. Mít Londýn. A já jsem stoupil na Řím, který definitivně nebudu odkupovat. Šance, ať je to něco špatného. Ať je to něco špatného. Oh. Myslím si, že to půjde na Londýn. A měl jsem pravdu. A ta modrá je teďka bod. Tak, teďka hážu zase já. Sydney. Sydney je silnější než Londýn, takže jsem spokojen. No. Já nechápu, co té borce business právě projíždí hlavou. Protože New York je strašně silný. Tak nechápu, proč nekoupila ten Dům 2. No. Nic, no. Když 7 dny na poplatek platí 58 000. Tak, Borka jde na Benátky. Proč mám pocit, že bude mít už monopol? Tokio, nejlepší, co se mohlo stát. Koukejte se na tu cenu. 800 000. A ještě na můj Madrid si koupím vylepšení. A platím na Benátkách. Škoda. Potřeboval bych, aby mi lidi začali stoupat na moje. No, konečně udělalo něco správně. Tak Borka koupila Chicago. A jdeme na Tokio. A cáluje. Dá dost peněz. Kypr. Škoda. Mohl být Londýn. By bylo lepší. Teďka koupí Dům 1. No dobrý. No tak. Londýn. New York. Nevadí. Ty koky, to se stálo hodně. Tak. Ne. To stojí 1 340 000 na odkoupení. Borka jsem vplatila, lol. Ne. A to je zase moje. Vylepšuju. Říkal někdo 1,2 mega? Oh yeah. Myslím si, že mi borec dá Hongkong. Nevadí, borec dal té modré borce Hongkong.
A tohle jsme měli jít na Chicago. Aha. Bali. To je Bali. Se mi líbí. Škoda, to mohlo být Tokio. Šíš, proč platím tak moc? Co? Já už to chápu. Když chcete něco odkoupit, tak se podíváte na to, jakou úroveň toho má váš protivník. Zdvojnásobíte to a podle toho a tolik stojí odkoupení. Takže kdybych se podíval třeba na Dubaj, na Sydney, tak to mi to řekne rovnou, ale pokud někdo má rád matiku, tak to může udělat tak. To byla dobrá hra. Vyhrál. Já doufám, že jste si dnešní video užili, se vám líbilo. Sice je krátké, ale to neznamená, že není dobré. Ale upřímně, pokud by tohle byl prostě normální business tour, který by trval 20 minut, tak by to nebylo vůbec zábavný. To jako ruku na srdce úplně všichni, na to by se nepodíval nikdo. No, takže já vám říkám, dej like, napiš komentář a teďka ještě dej odběr a okamžitě! Tak uvidíme se u příštího videa a zatím ahoj.